mládežnické odvětě pátečního finále byl reprezentantí České republiky volejbal, jak tedy ty seniorští, tak i juniorští hráč dvojky. No a na závěr toho dnešního nohejbalového programu tady v Olympijském parku Rio Hipno budou i trojice, čili hodné bloky a veledůrazné smeče. Tak dovolte mi představit aktéry. Nejdříve tady uvidíme ve dvojicích v bílém tričku Adama Ferrer-Bauera, který je Adam. Adamek je ten, budeme říkat, se světlejšími vlásky. No a dvojku bude hrát s Lukášem Tolarem, to je tedy ten druhý bodec v bílém tričku. No a proti ním modré Ondřej Frajs. Ondro, představ se divákům. Ondra Frajs, představ se divákům. Výborně. A jeho kolegu bude Pepín Čižinský. Tady potřeba upřesnit, že mládež hraje na tři dopady, tři dotyky, čili to je takový ten osadní nohejbálek, kteří, pokud nohejbál znáte, tak znáte tyto pravidla. A opakuji, že sledujeme hráče aktéry pátečního finále turnaje z Frimburku, turnaje žáků. Skutečně vypadá jako výborný nohejbal.
krásná náhra na pásku a úklid po síti. No, jestli jsem teď slyšel dobře instrukce trenéra, tak ne, bylo to jenom slova, už jsem myslel, že dojde k blokování. Vždycky uhraný mocí. Tak to už bylo nádech exibice s klikem. Start na míč s klikem. Tak mocí jsou nahoře 7-3 a proto servírují hodně. Sedí pod připsáním. A to byl dlouhý servis. Všichni účastníci těchto dvojic mládeže doteď neměli problém s příjmem hlavičkou, zřejmě teď překvapil právě podklad, který, jak jsem již říkal, je jemně zvlněn. No a víc se tak může vychýlit ze své trajektorie. 5-7 z pohledu právě hrajících bílých snížili na dva balony. No a snižují dál, z jejich pohledu stav 6-7. Koncovka prvního setu se nám vyrovnává. Tak Ondřejovo připouchnutí z druhé se vyplatilo, odskakují mocí na stav 8-6 a jsou dva body od vítězství na prvním setu dvojic. Do
smečař míč dostatečně daleko od sítě, tak pro něj v poli má už jenom jeden soupeř a má-li čas se podívat, může ho takto ujistit, jako se to modrým povedlo, stav 1-1. Sledujeme tedy druhý set dvojic, jedná se o aktéry pátečního turnaje, účastníky, jedni z nejlepších účastníků pátečního turnaje mládeže. A teď bílým na ten úklid po síti, který jsme tady již dneska několikrát viděli, nedošel míč a ve vedení jsou opět modří. Balón, jak už se do toho fouklo. Takže dáme nový míč, ono to bylo v pořádku, ta síť krásně vrací. Takže bílí zůstali ve hře, bohužel rozhodčí svým písknutím hru. Tak trošku znehodnotil, že jsme dali raději nový balón. No a ten si uhráli pro sebe modří. Vedou 3-2. Já jsem v té slibované odvětě mládeže sliboval dva týmy stříbro a peklo, všem tady si pracovně dvojky rozdělujeme na bílý a modrý, protože v týmu bílých se nachází hráči obou týmů, tedy i stříbra i pekla. Tak to by mohlo pěkně dozrát. Vždycky z první zkusil Pepí překvapit Lukáše a to se mu nepovedlo. Bílí si připisují 4 a jsou ve vedení 4-3. Kterou se snažil Ondra vyjet, bohužel jeho pokus vrátit míč do hry skočil v síti, která teď už neodrazila tak pěkně jako v předchozí hře. Stav je 5-4 pro bílé. No a krásná technika, tím si opět vyrovnává skóre, stav tedy 5-5. Thank you.
Tak jak jsem jí říkal, tým Bílíš je složen ze dvou týmů, hráči si na sebe tedy zvykali a zřejmě už si zvykli. Po jejich hra se v druhém setu výrazně zlepšila, dokonce teď táhnou skóre, již po několikáté. A teď poprvé odskakují o dva body 7-5, jdeme do závěru druhého setu, sledujeme dvojice aktérů mládežnického turné, který proběhl v pátek v nedalekém Frimburku. Následovat by měla jakási podveta toho pátečního finále trojic, mládežnických trojic. No a přátelé, vy co obdivujete umění těchto borců, těchto mladých nadějných nohejbalistů, tak věřte, že jejich kategorie je do 12 let věku, čili sledujeme 11-leté hráče. Tak, hezký střet. Drata měl sice svoje Ačko nohu, nohybalisté si své nohy rozdělují na A, B. A je ta, kterou toho umíte víc a umíte to líp. Čili Ačko mají leváci levou a praváci pravou. No, závěrem druhého setu se nám skóre opět vyrovnalo na obou stranách počítadel, máme sněhuláky. Stav je tedy 8-8 a za malý okamžik se dozvíme, zdali modří zvítězí 2-0 nebo zápas bude 1-1. První devítka na počítadle pro modré. No, jak se říká, bílí teď mají nabito, můžou si připravit svůj první útok. Tak mezi hra se povedla míče u pásky. Všem nepovedlo se jej uklidit a tady máme sako, dámy a pánové, nohy balisté se nesmí dotknout sítě. A to ani trošičku. Takže devítka i na straně bílých, 9-9, no a jak jsem říkal, v nohejbalu se nemusí vyhrát po dva, a tak kdo teď zaboduje, vyhrává druhý set. A to je dlouhatácký balón a desítku tedy. Mají bílý, stav 10-9. Stav na sety je tedy 1-1 a jdeme do třetího setu, který se ovšem v nohejbale hraje takzvaně zkrácený odstavu 5-5, čili který z týmu nazbírá první 5 úspěšných bodů. Ten zvítězí. Taky takový mladý nohejbalista musí dodržovat pitný režim. To sice musí, ale my už je zveme k třetímu setu 5-5, tedy stav na sety 1-1. No a teď se rozhodne, kdo z těchto dvojic bude vítězem této exhibice.
Vstup do třetího setu nám vyšel pro oba týmy schodně, když zabudoval, teď tedy chyba modrých, připisuje sedmičku na stranu bílé dvojice, které tedy hraje Adam Ferbauer a Lukáš Tolar, modří jsou Ondřej Frančík a Josef Čižinský. Tak Ondřej teď zkušeně urychlil balon, který byl zřejmě utíkal přes síť a horko těžko by na něj dosahoval a vyrovnává skóre na 7-7. Stále tedy oba týmy mají do cíle třetího setu stejně daleko. Tak teď se bílým nevydařil nejdříve příjem té Ondrovy z meče a následně svůj útok zkazili do sítě 9-7, teď vedou modří a jsou krůček od celkového vítězství v tomto zápase dvojic a tak se teď i stává. 10-7, tedy vítězí modří, kteří hráli v sestavě Ondřej Fries a Josef Čižinský. Vážení sportovní přátelé, pokud jste sem k univerzálnímu hřišti olympijského parku Rio Lipno 2016 dorazili až teď, vězte, že sledujeme sice neolympijský sport, ale určitě sport krásný a pro Českou republiku velmi úspěšný. Je to nohejbal, to jste jistě poznali. A po mládežnické exhibici dvojí.